Че следи да е речистиво? Криво! Ще да имаме Game of Flame без дяко! Let's go! Tak, dneska tady máme tuhle nabušenou dvojici, bude to úplně extrémní. Máme tady Gabriela, který už možná z našich videí občas znáte. Porazil párkrát Honzu, jednou teda. Jednou. A potřetí a podváděl. Takže Gabo, vítej, užij si to dneska a přeju co nejlepší zápas. Můžeš říct ještě něco o sobě? Je mi 15 a... Jsem mladší než on. Počkej, tohle ještě bude mít do hru. Dobře, tady máme Hášu. Hášu, kolik ti je? Ahoj, já jsem Háša. A když vezmete jeho věk, přidáte k němu ještě jednou jeho věk, tak mě je 30. Kamo, to bylo už 30. Ano, bylo mi před měsíc. Kamo, když jsme založili Game of Flame, tak to bylo 24, ne? Tak mi bylo 20, ne? Tak dlouho už jsme tady natáčeli. To víte, korona přišla, 10 let háje a nenaděláš nic. Každopádně Háša je úplně extrémní veterán, jak dlouho skáčeš? No, 10 let aktivně. Ale přitom pak děláš jako... ještě jiný sporty, ne? A jezdím na snowboardu, jezdím na kole, na koloběžce, na motorce, na skateu. Vlastně dělám, co se hejbe, co se dá použít nějak jinak, než to běžně lidi používají, tak to dělám. Oni se vám daleko víc představí ještě v průběhu celé hry. Hodně se od nich dozvíte se, jak skáčou, jaký mají emoce při té hry, jestli to berou vážně, jestli na to úplně. A jdeme na to, nebudeme to zdržovat, let's go. Jaký jsou pravidla Game of Flip? Jo, no takže, když jeden zadává, tak má jeden pokus, druhý na zapakování má dva pokusy a hrajeme na písmena F, L, I, P. Mhm. Jakmile první získá písmena Flip, prohrává a je eliminován celýho turné. Kluci, jste ready, jste rozcvičený, všechno připravený? Jo, já už nemůžu. Tak, kámen, nůžky, papír, pojďme. Je to důležitý, kámo, většinou ten, kdo zadává, vyhraje. Celou hru. Kámen, nůžky, papír, teď. Zapomněl jsem říct, že tady máme tohleto skvělý publikum. Kdybyste si někdy taky chtěli podívat na Game of Flip Cup živě, jako je to tady, přihlašte se na našich stránkách na nějakou Jump Night, která tam možná je, možná není, musíte často sledovat naše stránky na www.freemoveteam.cz. Tak jdeme na to. Zapomněli jsme jednu klasickou rubriku, zeptáme se tady fanoušků živě, kdo si myslí, že vyhraje. Pojďte za mnou. Komu fandíte? Gábovi. Boba dva? Boba dva Gábovi. Boba dva body. Máte důvod, proč myslíte, že vyhraje? Je dobrý, já už hodně znám. Tak nice. Ty nesouhlasíš? Ne. Tak. Já fandím Hášovi. Gabo, máš nějaký... Hášo, neposlouchej. Máš nějaký taktiky? No. Jakoby, ukaž to, on tady furt je. On tady furt je. Nejsem. Není. Hele, on už má tam. Ty jsi tam. Uvidíme podél hry. Podél? To bylo hodně. To bylo říkat. Dobrý, zeptej se. Kdo si myslíš, že vyhraje, kámo? Háša. Dobrý. 2-2 je to, dva, jsou dva. Kdo ty? Gabriel. 3-2. Gába. 4-2. Gába. 5-2. Gába. 6-2. Gába. Gabriel. Já jsem nic neudělal. Gába si je podplatil, jsem to viděl. Měl taky pytlík bonbonu, každý mu tady rozdával. A prostě se je podplatil, jak by všichni říkli Háša na 100%. Ne. No, vím, že jsme tady na trampolínách, ale já začnu tamhle na tý zdi a udělám tam cast flip. OK, na začátek, dobrá osička. To je, jak se podíval, nevím. A Gába, ukaž Gábu, kři, je to. Co nedělal rok a půl. A to je, co vás zase? Jak on na zem? Ne, jakože do vzduchu. Jakože na zem. Ale Gába, já ti řeknu jeden fakt, možná to ještě nevíš, ale kdykoliv vyskočíš, tak musíš jít dopadnout. To se říká gravitace. Nejseš štipnej, jdeme dál. Tak Hášu, pokus, lomeno zadání. No tak první pokus, možná hlava, možná nohy. První pokus. A vyhecuj to! Byl čistý hype, normálně říkali jsme nehesujte věci, vy jste ho zachránili, reálně fanoušci tím hypem ho zachránili, úplně crazy, tak to jsem ještě neviděl. Já jsem už úplně cítil tu hlavu a nejenom tam byly nohy. Tak já poprvé zadám, někde tam na zemi. Takže na zemi? Přesouváme se. Jo, to tady už dlouho nebylo, přesouváme se. Si nejsem jistý, jo, ale zadám, budu tady se rozeběhnout, udělám.
360 hvězda a jak udělám tu hvězdu, tak z toho vrebneme kanovi. Crazy. A snad to dám. Jo. Ty jsi mocas! A Gabriel má písmeno! Kámo! Děkuju. To nemusíš dělat! Jako, já vím, že máš úctu ke starším lidem, ale to nemusíš dělat! Hej, to je úplně syndrom Richieho momentálně. To jsem já, kdykoliv hraju jakoukoliv Game of Flip. Já prostě zadám něco, co by mohlo stačit na toho vyřadit, ale potom si říkám, tak tam zadám ještě něco pro jistotu. Vždycky to poseru, že jo? To je prostě, kámo, stačila by ti ta stříšené hvězda, že jo? Já bych stříšené hvězdu, jako zkusil bych jí, ale nevím, co by se... Tak na to jde příště, vole. Gába má písmeno. Když jsme tady, tak já půjdu tady na rovinu a udělám Arabian Food Court. To je docela lehký, ne? Okej. Arabian Food Court. Jako chicken? Ne, Arabian. Můžem? Jo. Super krásný! Tam asi pěstičku. Bum. Kámo, ty jsi panešel do pytlu! Počítám, ty vidíš, to nehodil, ale nevím, jestli udělal skut, anebo neskut. Já právě taky se... Já se neumím skut prostě. No. Každopádně zadáváš. Buď v klidu, můžeš dát písmeno. Ale Gába tímhletím už má dvě písmena F, L. Kdybyste nepochopili, proč se Gábovi neuznal ten první pokus u tamtoho, u tamtý věci, tak to bylo z toho, že nedal toho Araba skuta. Jo, byla to taková hvězda přes jednu ruku, takže musel udělat druhý pokus a ten se mu bohužel nepovedl. Takže to nebojí dement. Můžu říct, co zadávám. Hashtag Gába dement. Jelikož Háša říká, že tu stojku tři šede nejspíš nedá a potřebuji mu teďkon dát písmeno. Takže půjdu takhle, hvězdu tři šede na to, skočím na tuhle trampolínu a front 540. Okay. Zadáno! To je něco. Kámo má 50% úspěšnost na zadání. Let's go! Kámo, Háša se nezdá, to je to veterán. Lidi už si myslí, Háša, ten patří do starého železa, to už jim neskočí. To ty zkušenosti. Háša se probere a naskáče bomby, to ještě uvidíte. To jsou ty zkušenosti. Já se trošku vydechám, vidíš ten sloup? Na. Running gainer, rukou se dotknout sloupu a parakotoulem odrolovat dole na zemi. To bude rychlá hra. Já jsem to viděl, jak to bude 5-minutový video Game of Flip Cup, kámo. Go! To bylo hustý, jak se jde. Ale jako udělal to co řekl, no. To jsem první pokus jenom nějak running gainer u ty žíněnky a uvidím, jaký to bude. Okej, okay, tak pojď na to. No tak nevím, jak to dál, je to bázen a nejdu to. Tímhle má Gabriel 3 písmena a opět zadává. Teď se musí hodně snažit, protože jenom jedno písmeno od porážky, takže jakákoliv chyba, kterou teď Gába udělá, je jeho porážka. Tak mám písmena a musím mít jak trošku jako jistě, ale zároveň nejistě, takže... Na té modrý trampolíně z jednoho skoku double cody not landed. Takže nemusí to být na nohy, prostě přes hlavu double cody na té trampolíně z jednoho skoku. Mně se cody netočí, já jsem rád, že udělám jednoho. Až to se roztočí. No to říkají u těch hvězdy, že se ti netočí, já točím a to dobře. Zadáno, pěkná práce. Takže dámy a pánové, hra se nám začíná dělat zajímavá. Háša dostal první písmeno.
takže F jako fucking Facebook shop. Můžete se teď podívat do popisku pod videem, máte tam odkaz, můžete koupit takový krásný trička, bude tam i nový věci, takže nakupujte, ať to máte do Vánoc doma, jo? A pokračujeme dál. To možná nedám, ale pokusím se. Takže půjdu na trampolíně, ať se rozeskáče jak chce. Tři šede roll na jednu stranu, vrut na záda a ze zad roll out, tři šede vrut na druhou stranu. What the fuck? Já nedám, ono když netrefím dobře záda, tak se to netočípá. Moc pěkný, moc pěkný. Hej, tak zkus udělat ten roll, jde na druhou. To je rozdíl tý pozitivity. Jeden je pozitivní. Gába je z toho prdeli, kámo. Tady je rád vidět, jak mu na tom záleží, nesklamat se, ale prostě je to vidět, prostě dlouho netrénoval a musí jít do formy, a pokud to chce porazit tady Hášu, který prostě trénuje celý život. Těžký. Jo! Ty, jak se tam skrutila křížela? To je na hlavu. Povlásek, já vím, že z toho. Šel tou hlavu na to trampolínu. Jo, tam jak pak se netočil a najednou se to dotáčil. Ne. Já jsem zůstal. Že je rád, že to má za sebou. Zadávám tady na té trampolíně. Opět jednoho skoku, mám rád jeden skok, takže jeden skok. Double full. Na přicho a toho koudy na nohy. Okay. To ani to nebudu zkoušet. Bože, ještě jsem to nedal. Tak co? Já tohle bohužel nebudu ani zkoušet, protože se bojím, že se zlomím zádech, protože se bojím dopadů na břicho, takže kdyby udělal full, já zkusím třeba full, ale i toho se bojím, protože jak na to přetočím, dopadu na kolena, mě to zlomí a... Bolí to. Já to nechci dělat! Proč bych to měl dělat? No, a je to, ani to nebolelo, naštěstí. Ryčí moderátor. No, já si jdu pro trošku magneska, protože se mi potí ruce a až si dojdu pro trošku magneska na ty ruce, aby se mi nepotili, tak půjdem tamhle na tu hrazdu. Ale počkej, ne, já potřebuji. Ticho. Stav skore, Gába má pořád FLI, tomu se použil, ty písmena už nějaký nesmažou. A Haša má už tentokrát dvě písmena FL. Takže skóre se začíná vyrovnávat a začíná to být velice zajímavý fyzi. Jo, tohle už není to video, že jo? Ne. Už je nějaký jiný. Dobrý. Já jsem fyzi kokot! Tady z té hrazdy, swingainer jsem nahoru. Jo? Slyšel jsi to? Swingainer odsud jsem. Tak pojď. Dopad nemusí být do pleca, může být kamkoliv a můžou se dát ruce sem, protože třeba jako hlava by mohla chtít jít proti, takže no. Můžeš se dotknout rukama z dvě. Okay. Jo, dopadnou na to prostě. Ty kokos! Co jsem tam udělal? Kámo? Zamrazil mě, reálně. Hašo, pojď sem. Pojď sem. Co jsem to udělal? Kámo, vidě, jsi teď hrozně zariskoval. To je úplně v pohodě, ale já jsem prostě... Kámo, Háša teď dal reálně Gabrielovi šanci. No, mě vyřadit totálně. Toho celého, kde už byl, dávno ztracený, vyřadit. Maj, momentálně stejně písmen. Sorry. Gába zadává. Sorry. A jo! Tak Gába je teď velice nadšený, je v pozici, kdy může Hášu vyřadit, anebo se vyřadit sám. Takže Gabrieli, co bude tvoje zadání? Zadávám, pojď sem. Jdu za tebou. Pojď za mnou do p***e. Se rozeběhnu, budu jdou 3 šede a rozeběhnu se a udělám krásný trefný iPhone. Takže pojď. Kámo, ty to zase kombinuješ. Nebo jako, prostě musíš to prokopnout, musíš to prokopnout. Okej. Nebudu počít, jde tady. Trošku se bojím lidi, nebudu kdy. Klepou se mi jenom hejty, nebudu. On si rozbije nohu a já to mám dělat. Když to zadává, tak se u toho zrachuji. A já to mám dělat, když jsem to nikdy nedělal. Já jsi nikdy v repu? Jo, dělal, ale tak z takovýhle vejšky a sotva jsem ho dotáčel.
To nebyl, kámo, to byl teda Hyper, že by, kámo, buď rád, že ti to uznáme jako Hyper. Málem musím, že to, že to. Hyper to byl, když se máme za fakt dobrou kapačky, tak si. Takže okay. To byl Hyper. A ty mě neseru, že řečit. Nevím, proč to děje, ale zabiju tě za chvíli. Ale bacha, furt je větší. Mě chcem zabít. Já jsem ve tři písmenka a nula jsem měl, tři písmenka měl a nula. Ale dobrý. Byly to mega nádherný skoky, moc jsem si užil tady tu hru, oba jste předvedli neskutečný výkon, hlavně kámo, reálně to, co se začátku hášel zadál, jsem myslel, že to bude ta hra takhle. Že takhle ujde, já taky. Nechápu ten comeback, Haši se bohužel vyřadil jedním písmem sám. Sebe, prostě jsem blbej, ale jsem se rozděl. Je pravda, že Gabriel se taky na začátku vyřadil si sám, takže byla to bylo pravda. To fér, podle mě absolutně, a bylo to dobrý, bavilo mě. Za mě úplně pohodě, já jsem si to mega užil, bylo to dobrý. Zkusil jsem věci, které jsem v životě neskoušel a to mě baví na tom nejvíc, takže vlastně nevím, že jsem prohrál. A teď přemýšlím, že bych si zkusil ten rap Hyper, protože z toho bolí noha, ale skoro jsem to udělal, takže. Víte, že ještě jedna věc, Haši neodchází úplně s prázdnou, za prvý má tady od vás srdce diváků, můžete mu hodit follow na Instagramu, tam se haša.apokl, pojďte mu tam follow a Haša od nás získá tady kojící pěši do Freaksu, který mu následně pošlem, že tady nemám můj do fyzicky, takže to tady nefunguje a jo, a ty postupuješ do dalšího kola, kámo, takže začni na sebe makat, protože finále nebude zase tak jednoduchý. I když tohle bylo jednoduchý. To nebylo ani trochu jednoduchý, nevím, co jí říkali. A mě jako nechádám. Jo, a můžete sledovat Rimu Fričího na Instagramu. A potom třeba Gábu. Gabriel Karo. Gabriel Karo. Jo. Tak jo, mějte si krásně. Tohle je konec Game of Flipka plus dneška, těšte se na další díly a blížíme se, už se to začíná uzavírat, postupně se dostáváme k finále a brzo budeme u oficiální hry, kde se bude hrát jeden na jedno proti, teda ne proti těm penězům, ale oni budou hrát ty peníze, chápu. Takže tak, mějte se krásně Primovkem, Primov Shop, jo a to je všechno. Loučím s váma Háša, Gába a Ričíma, loučím s váma tým Primov! A nechce než tým, takže s tím nechte.